lidi, já vás vítám z svého dalšího videa a v tomhle videu se podíváme na video od Buby a jmenuje se to top několik prostě asi 20 dětí, kterým nebudete věřit, že existují. Takže jdeme si to pustit. Lidi, trochu se bojím tady, jako, protože jako tady to, trochu se bojím toho prostě. Takže jdem se na to teda podívat. 20 dětí, kterým nebudete věřit, že skutečně existují. Ano, tohle je název původního videa z kanálu Scary Sherry a my se dneska to video podíváme v českém dubbingu. Co znamená scary? To je, myslím, strašidelný, ale sherry to je věci? Ne. Lidi? Já nevím. Napište mi dolů do komentářů, kde je i tlačítko odběru a lajku, tak mi napište do komentářů jestli nevíte někdo, co to znamená, protože jako já to fakt nevím a chci to vědět, takže mi napište do komentářů. Já vám samozřejmě nechám jako vždycky dole v popisu původní znění v angličtině, ale tam samozřejmě i původní kanál The Scary Sherry. Bez jakéhokoliv dalšího zdržování, pojďme přímo na video. Možná si myslíte, že děti jsou stejné. Každé je jen malý člověk s hlasitým hlasem a lepkavými prsty. Některé děti ale vyčnívají. Některé se ukážou jako stejně jedinečné jako my dospělí. A děti v tomto videu jsou ty nejjedinečnější. Tohle je 20 dětí, které neuvěříte, že existují. Jsem s ním. 20. Charlotte Garcidová. Jak víte, lidé procházejí fázemi a jedna z nich je být neuvěřitelně malý, když jste miminko nebo batole. Část radosti rodičovství je sledovat růst vašeho dítěte, abyste viděli, čím se stane. Existují však výjimky z tohoto pravidla a jednou z nich je Charlotte Garcidová. Víte, existují části těla. To vypadá docela jak mimozem, že já ji nechci urazit samozřejmě, jo, jakoby, ale je to úplně taková netradiční, že? Možná to je tím, že má rezavý vlasy, nebo ne? A které regulují váš růst. Když se Charlotte Garcidová snažila růst, nemohla. Měla vzácnou poruchu známou jako primordiální nanismus a proto, když jí bylo pouhých 5 let, vážila jen 2,2 kilogramů. A pro úplnost existují miminka, která váží při narození víc, než ona vážila v 5 letech. To je hodně málo, co to nahládat, jako ty 22 kg v 5 letech. Byla tak malá, že jí mnoho lékařů řeklo rodičům, že se pravděpodobně nedožije dlouhého života, ale naštěstí se tímto diagnózám nepodřídila a mohla žít dál, i když jen po velmi krátkou dobu. Další zvláštností její situace bylo, že měla sourozence a všichni byli považováni za normálně vzrostlé. Ukazovalo to, že je to vzácná porucha, ne dědičná v rodině. Mohla chodit do školy, ale nebylo to snadné. Potřebovala soukromého učitele a její inteligence nebyla na úrovni, jaká by měla být kvůli jejímu stavu. Uplynulo mnoho let od titulků. Je těžké si představit zlepšení jejího života kvůli stavu. A musíte... Ale jako já si myslím, že takovýhle lidi, těch moc není, je to vzácný, ale není to hezký. Cítit i rodiče, stejně jako Charlotte, protože jí musí dávat zvláštní péči kvůli křehkosti a starat se o ostatní děti a sebe. Když má dítě jako Charlotte takový stav, ovlivňuje to všechny, kdo jsou kolem nich. Starého penzíka zázraky nečekejte. Není penzíko jako penzíko. Lidi, jo, dobrý. Uplynulo mnoho let od titulků. Je těžké si představit zlepšení jejího života kvůli stavu. A musíte cítit i rodiče, stejně jako Charlotte, protože jí musí dávat zvláštní péči kvůli křehkosti a starat se o ostatní děti a sebe. Když má dítě jako Charlotte takový stav, ovlivňuje to všechny, kdo jsou kolem nich.
Než budeme pokračovat, lajkujte video, No. rozdrťte Jo. odběr a klikněte na Správně, zvoneček tady, hned tady, teď. je to Nebo dole. vám v noci vlezou na Správně. obličej stonožky, když budete spát. To fakt nikdo nechce, že? Takže dejte odběr, že jo? Jo. Samozřejmě. Pravda. Mají pravdu. Nyní je čas na sladké téma. Co je to? Toto ruské dítě je jedinečné. Drží rekord za nejvíce potetované dítě. Nebudete věřit, že existuje, ale existuje. Jako sirotek utekl z ústavu v mladém věku a léta žil na ulici a staral se sám o sebe. Jaký léta? Teď mu je pár let. Týpek prožil svoje celý léta na no, jako, nevíš, kolik by mu mohlo být? Jako za A, tahle ta fotka mi přijde nějaká taková přejetá buď AI filtrem, nebo to je vyloženě Jo, AI. jo. Nevypadá vůbec důvěryhodně ta fotka. Jako to je jediné, co to může. Jdeme dál. Byl považován za mrtvého, dokud se neobjevil a úřady byly šokovány, že je celý potetovaný. Poté, co vysvětlil úřadům, kdo ho tetoval, byl dotyčný umělec zatčen, protože tetování dětí bylo samozřejmě nelegální. Umělec tvrdil, že jen dělal, co dítě chtělo, ačkoliv dítě se vrátilo do ústavu a ono trvá na tom, že mu chybí život na ulici. A přeje si, aby umělec nebyl zatčen. Jak jedinečné dítě. Jako vždy mi dejte vědět své názory v sekci komentářů níže pomocí hashtagu sladké Já téma. to říkám Já to takhle. řeknu jenom takhle. A to je jedno, že to byl Taky umělec, jo? Ale kdyby ti své dítě názory řeklo, jako do já komentářů. chci vystřelit ty vole perník nebo herák, nebo dáš, nebo jako chápeš, tak kdyby ti dítě řeklo, chci, aby si za někomu ublížil, tak to uděláš, jako je to dítě. Pro Krista pána říct, že no, ono to dítě chtělo, to je jak kdybych vykradl banku a policajt ne, proč to udělal on? No mě dítě řeklo, že to chce, abych to udělal. Ty Napište mi do komentářů, jaký na tohle máte názor. A my jdeme dál. vole, ach jo, lidi občas nepřemýšlejí. No, občas. 19. Jmenuje se Verdant Joshi. No. Pokud stále nevěříte příběhu, který jsem vám vyprávěl ve sladkém tématu o tom, jak se tělo deformuje způsoby, které vzdorují pochopení, dovolte mi ukázat vám Verdanta Joshiho, nemluvil. chlapce z Indie, který se narodil s nejdivnější pravou nohou, jakou jste viděli. Ale co jí dělá tak divnou? Je Podívejte velká, se sami nakoukaná, ne? a zkuste nevykulit oči. Nyní má Verdant to zvláštní privilegium mít největší pravou nohu, jakou jste kdy viděli u tak malého chlapce, No jo, no. a přitom jeho levá noha je naprosto v pořádku. Nedává to moc Divný. smysl, ale nezačalo to až po jeho narození. Ne, tuto nohu měl od okamžiku, kdy se narodil. V jednom okamžiku jeho mladého života vážila noha 5,5 kilogramu, což bylo skoro jako zbytek jeho těla. Tato jedna noha Vogočet. Tak tohle... To snad není pravda. Jako tolik. Noha. Mimina. vážila víc než on. Wow. A to je prostě divné. Šílenství Ty tím vole. ale nekončí. Nikdo si není jistý, proč jeho noha takto vypadá. Během 4 let svého života ho navštívilo přes 100 lékařů z celého světa, včetně několika v jeho domovské Indii. I přes četné testy a odběry vzorků z nohy nikdo nedokázal zjistit, To je co se zvláštní. stalo nebo jak to léčit. To je mega zvláštní, to je jak kdyby cvičil jenom jednu nohu. Mega zvláštní, sorry. Několik lékařů řeklo, že to lze léčit jen amputací, což je extrémní opatření, které se nebere na lehkou váhu. To není léčení, ale vyloženě odstranění problému. To je jak kdybych řekl, jo. že ty voho, mně se nelíbí moje pravá ruka a uřízl bych si ji. Tím jako ten problém moc nevyřešíš, toho jenom odstraníš, jo, což je docela rozdíl, ale to je jedno, jdeme dál. Rodiče hledali další lékaře, aby našli řešení. No. A přestože dokáže normálně chodit, je v podstatě vyděděncem ve své vesnici No a právě. žádné z dětí si s ním nechce hrát. Není Já jsem vůbec nebo takhle, ne, že nedivím, jo, ale jako chápu to, že prostě tady to se děje, protože tohle to přesně je, no. Jakmile jste jakkoliv trošku odlišný, jo, dejme tomu, nemáte dokonalý tváře, nebo máte barevné oči, budete mít prostě větší. To jako... To je pořád. Nos nebo divnější ústa, tak se vám děcka budou smát, to taky je prostě, takhle to je bohužel dnešní svět, ano, v tomhle tom žijem. to fér ani hezké a on si to nezaslouží jen kvůli svému stavu. 18. v pořadí. Versavia Gončarovová. Počkej, No dobrý lidi, jdem zase na to. To, že prostě tady se děje, protože tohle to přesně je, no. Jakmile jste jakkoliv trošku odlišný, jo, dejme tomu, nemáte dokonalý tváře, nebo máte ty barevné oči, budete mít prostě větší nos, nebo divnější ústa, tak se vám děcka budou smát, to taky je prostě, takhle to je bohužel dnešní svět, ano, v tomhle tom žijem. To fér ani hezké a on si to nezaslouží jen kvůli svému stavu. 18. v pořadí. Versavia Gončarovová.
Pokud doufáte, že se odkloním od depresivních příběhů dětí, budete muset počkat ještě chvíli. Protože další na řadě je Versávia Gončarovová a ona má pravděpodobně ještě horší stav než ostatní, které jste dosud viděli. Položte si ruku na hruď. Cítíte, jak vám bije srdce? To je dobře, ale co je také dobré, je to, že si nemůžete jen zatlačit na hruď a svému srdci ublížit. Ale Versávia to... Já vím, co to, já jsem o ní slyšel i to, ale jakože sorry, ale jako takhle, jako já bych hrozně z toho bál, to vypadá fakt nebezpečně, víš, to blbě spadneš, tak jsi, no, pojďte se sami. Doslova může. A to proto, že má neuvěřitelně vzácný stav, kdy je její srdce chráněno pouze tenkou vrstvou kůže mimo hrudník a je vidět, jak bije. A závažnost jejího stavu... Srdce, pardon, vystoupí srdce má, nevím, proč jsem řekl prso, pardon, jo, vystoupí srdce má, že doslova, to je jak když jsi měl vystoupí srdce, chápeš, že místo to by bylo pod tělem schovaný, jo, tak je prostě doslova jenom pod kůží. Stavu můžete vidět na těchto obrázcích. Ano, to je skutečně její srdce mimo hrudník. A ne, takhle by lidé neměli žít. Pro ní by to ale bylo při narození téměř fatální. Naštěstí přežila a rodiče ji přestěhovali z Ruska do USA, aby mohla mít operaci a pokusit se to spravit. Jenže tehdy by se objevil další problém. Její srdeční stav způsobil vysoký tlak, který musel být snížen před operací. Představte si tu velmi opatrnou cestu, jakou by musela se svým stavem žít. Dokáže dělat téměř všechno, ale zároveň se musí obávat, že se to dotkne jejího srdce. V těle není žádná skutečná ochrana, takže podle přiznání její matky by jí pád přímo na srdce mohl opravdu zabít. Přesně to říkám, no. Jí blbej krok, jak zakopneš, spadneš, tak to se může zabít, což je jako to, že to je vizuálně, jako bych řekl, pro někoho to může být, no, je to odlišný prostě, jo. Tak to je to nejmenší, ale to, že to je nebezpečný, to je druhá věc. Jdeme dál. Proto její rodiče zoufale scháněli operace, aby její srdce lépe chránili a tak by se nemusela bát, že si srdce poškodí jen tím, že se snaží žít. 17. Tessa Evansová. Tessa Evansová byla dalším příkladem těla, které se nechová správně a dává někomu vzhled, který si nezasloužila. V jejím případě se narodila bez nosu, ale to je přece nemožné, že? Pro Tessu Evansovou to tak bylo, nos neměla. Doslova měla prázdné místo tam, kde měl být nos, a tak se tvář jen vyplnila kůží v té mezeře. Pokud jste o tom nepřemýšleli, ano, žít bez nosu je docela špatné. Počkej, ona musí dýchat pusou, je to možný? Velmi špatné, skutečně. Nejen, že je to další způsob dýchání, ale váš čich může být pro vás klíčový při odhalování nebezpečí. Nemluvě o tom, že to pomáhá zdraví při vdechování částic. Jaké je řešení? Revoluční operace, která pro Tessu a rodinu znamenala zázraky. Stručně řečeno, do tváře jí vložili 3D tištěnou nosní dutinu. Nebyl to úplný nos, ale byla to základní deska nosu a udělali to, aby její tělo pochopilo, že tam něco musí být. A ono to fungovalo. Její nos začal růst. Operace pokračovaly roky a pak jí byl vytvořen přirozený nos. Je neuvěřitelné si představit, že by tak jedinečný zákrok pomohl žít tak normální život. A přesto se to přesně stalo a její rodina byla navždy vděčná. Pokud vás to zajímá, jen asi 45 dalších lidí se narodilo bez nosu, takže bychom měli být vděční, že ho máme a že to není častější problém. Já jsem normálně nafasoval za někoho nos navíc, protože můj nos je obří. Jakoby, co se nalhávat, mám fakt masivní nos. Jako, nemůžete mi to dát za pravdu. Ty vole, já bez nosu. Umírám prostě. Ježiš, no nic, jdem zpátky na video. Jo, stává se, no. Každopádně není nějaká fotka nebo video potom, po té operaci toho nosu. Mě by zajímalo, jak to vypadá. Jestli, jako, to vypadá přirozeně, nebo ne. 16. Rebecca a Kimberly Youngovi. No. Než jsme měli trochu pozitivní příběh díky výsledku, a teď budeme mít velmi pozitivní příběh, protože mluvíme o dvou tehdy mladých dívkách, které dokazují světu, že se mohou mýlit v mnoha ohledech. Rebecca a Kimberly Youngovi nebyly ani teenagerky, když se dostali na titulky pro své vědecké úspěchy. Milovali vědu a rozumem se strojili balóny schopné poslat do zemské stratosféry. A to je opravdu vysoko, takže je to skvělé.
První konstrukce, známá jako Loki Lego Launcher, vystoupala v září roku 2015 do úžasných 23 774 metrů a vynesla studentky do minislávy. Dokonce o nich natočili dokument a nejstarší nebylo ani 13 let. Když pak vypustili druhou verzi svého balónu, dosáhli výšky přes 30 700 metrů ve vzduchu. Chválili je za vědecké znalosti a setkali se s prezidentem Obamou v Bílém domě na vědecké přehlídce. A tak se možná ptáte, proč jsou ty dvě na tomto seznamu. Je to proto, že v mladém věku překonali mnoho stereotypů a snažili se dokázat světu, že se mýlí. Mnoho lidí dodnes věří, že většině oborů, jako je věda, technologie, inženýrství a matematika, by měli šéfovat muži. Ale existuje spousta úžasných studentek, tvůrkyň, inženýrek a dalších, které každý den boří tyto hranice. Tyto dvě byly více než rády, že chtěli ukázat, že dívky jsou úžasné a že zvládnou všechno. Jako o tady tom stereotypu si myslím, že už se dneska tolik nemluví, protože už tak úplně není, jo, že už tady z těch oborech jsou akceptovány i ženy, ale to je čistý můj názor, jo, jako neříkám, že tak 100%. Nicméně já jsem si říkal, že a proč tady vlastně jsou. Chvíli jsem na tím přemýšlel, jsem si říkal, že to mi došlo, že tak budou kvůli tady z tomu, že jsou takhle chytrý. 15. No. Ryusei Imai. No. Když je někdo srovnáván s legendou historie, je to úspěch, protože taková srovnání by se neměla používat často ani brát na lehkou váhu. Když si Ryusei Imai udělal jméno na internetu, byl známý jako mini Bruce Lee a k roku 2023 mu bylo teprve 12 let. Když se podíváte na jeho tělo, Bruce Lee by byl asi hrdý. V 5 letech začal dělat vlny na internetu, protože i přes svůj nízký věk mistrovsky napodoboval bojová umění Bruce Leeho. A pokud si myslíte, že si dělám legraci, prováděl údery, kopy a točil nunčaky, jako by to dělal celý život. A přitom mu bylo 5 let. To je škoda, že Bruce Lee už není naživu, no, protože by se s ním mohli nějak setkat. To bylo hezký setkání. A myslím si, že by tomu klukovi to udělalo i radost, no, minimálně podle mě. Získal slávu, protože dokázal předvádět pohyby naživo před filmy Bruce Leeho a dělal scény souběžně s pohyby. Dospělí nemají takové Počkejte, já tady takové lidi dám zase dál. dovednosti a přesto to chlapec v předškolním věku zvládl s lehkostí. Jeho otec říká, že tvrdě trénuje, aby byl jako Bruce Lee a nepochybují, že to dokáže, pokud bude jako voda. Jako voda. 14. Jo, lidi, počkejte. Tak jo lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit, že bylo dost divných věcí dneska už, takže zatím zase čus.